Bratři, sestry, milí přátelé, opět po roce. Dřív než začneme, mám tady pro vás stručná oznámení. To první z nich se týká dětské besídky nebo nedělní školy, jak jste kdo zvyklí. Besídka je připravená na dobu kázání, to znamená, děti s námi tady budou během té úvodní části naší bohoslužby a potom těsně před kázáním mohou odejít do besídek. Prosím, pošlete je tady do toho předsálí, naši učitelé si je tam rozeberou. Máme připravený program pro tři skupiny, pro děti od 3 do 6 let, od 7 do 10 a potom od 11 do 13. Garantujeme hodinu, jo? Pak uvidíme, učitelé mají nachystané ještě piškoty, šťávu, uvidíme, možná 10-15 minut, záleží, kdo zvítězí a vytrvá. Potom, když už to nepůjde, tak oni se je budou pomaličku snažit dostat sem, aby to nerušilo, pokud by to bylo během večeře páně, jenom tedy, abyste věděli, jak asi by to mělo probíhat. Jo? Tak, další oznámení se týká večeře páně. Večeře páně bude vysluhována z kalichu, ale pokud je z vás někdo nemocný, tak jsou tady připravené malé kalíšky. Ovšem, ty budou pouze tady vepředu, takže ten, kdo z vás nemůže přijímat z kalichu, toho potom poprosíme, aby během večeře páně přišel dopředu a přijímal tady u stolu. Další věc, předsálí jste si možná všimli oproti minulému roku určitého posunu. Máme tady Dušana Dadáka, který přivezl knihy, bude je prodávat, takže vám doporučuji, abyste se u jeho stánku zastavili a podívali se, co nabízí. No a potom ještě čtvrtá věc, a to sice oproti minulému roku jsme rozšířili stanoviště, kde se budete moct občerstvit. Víte, že minulý rok nebo v těch předchozích letech to všechno bylo na jednom místě, a to sice tady nahoře. Letos budou stoly s občerstvením tam, kde byly loni, to znamená v té největší místnosti tady nahoře. Nicméně budou také stoly s občerstvením vlevo, tam je další místnost, a pak budou stoly s občerstvením tady v předsálí. Takže máte volbu ze 3 míst. Tak, Same, všechno? Jo, všechno? Dobře. Tak, já bych vás poprosil, abyste postali a vyslechli si výzvu k bohoslužbě. Chválu vzdejte Hospodinu a vzývejte jeho jméno. Uvádějte národům ve známost jeho skutky. Zpívejte mu, pějte žalmy, přemýšlejte o všech jeho divech. Honoste se jeho svatým jménem, ať se zaraduje srdce těch, kteří hledají Hospodina. Dotazujte se na vůli Hospodinovu a jeho moc, jeho tvář hledejte ustavičně. Připomínejte divy, jež vykonal, jeho zázraky a rozsudky jeho úst, potomkové Abrahama, jeho služebníka, Jákobovi synové, jeho vyvolení. Modleme se. Svatý Otče, my, tvé děti, přicházíme před tvou tvář, protože s nás Kristus smířil se sebou, dal si nám Ducha Svatého, abychom prožívali tvou přítomnost, abychom poznali povolání, které si nám dal. Povolal si nás k tomu, abychom především byli svědky o tvé moci, o tvé milosti, a proto jsme tady před tvou tváří shromáždění z různých církví, abychom vyznali, že jsme v Kristu jedno tělo, že v tomto městě je pouze jedna církev, a to církev Kristova. A tak přicházíme, abychom vyznali, že jediný si pravý a živý Bůh, jediný si ten, kdo dává život. V tobě je náš život, ty jsi nás přivedl na tento svět, ty jsi nás znovu zrodil k nepomíjející naději. Děkujeme za tuto výsadu. Prosíme tě, utiš naše srdce, ať jsme schopni zde být celé přítomní svou myslí. Prosíme tě, požehnej výklad tvého slova i dnešního dne, ať jsme nasyceni chlebem, který přichází z nebe. Dej nám milost, Pane, uctívat tě v duchu a v pravdě. Amen. Pojďte se.
je mou milou povinností a radostí trochu připomenout tu historii našich setkávání. Tohoto shromáždění by určitě nebylo, kdyby nebylo velké Boží milosti a taky dlouholetým dobrým vztahům mezi sbory, mezi zlínskými církvemi. Letos dálí pán se mám dožít 50 let, žiju v tomto městě, jsem tady patriotem a sleduji to dění. A tady tato myšlenka vzešla z toho, že kdysi dávno po válce tady sloužil bratr Pfeiffer, otec bratra Dana Pfeiffera, a po válce asi 4 roky pán Bůh jim umožnil, dokud se to všechno nezavřelo, tak umožnil dělat úžasné evangelizace. Kdy přijížděli tady křesťané z celého okolí, ze Slovenska, přijížděli vlaky a zhruba až 5 000 lidí se sešlo pod tím velkým kinem otevřeným. A takhle se setkávali, byli ubytováni u baťů v těch velkých baťových internátech, na tržišti, na tržnici a v jiných sálech měli konferenci. Minulý rok jsem se potkal s bratrem Kačmarčíkem ze Slezska, kazatelem evangelickým, a jeho maminka tady přijela z Českého Těšína a slyšela Boží slovo a byla jim tak zasažena. Přijela domů a říkala dětem, manželovi, my jsme žili špatně, my musíme žít nově. My musíme žít jinak s Pánem Ježíšem a pro něho. A tak tyto střípky se mi vryly do srdce a před 5 lety jsme takhle seděli pospolu s bratřími kazateli a vznikla i ta touha opravdu se setkat i s večeří Páně. A tak připomenu, že už je to letos čtvrté setkání a takhle jsme pospolu. To, co dál Pán Bůh dělal v našich životech, dal nám možnost, dostali jsme z města, teďka se můžete kouknout na pár obrázků, uprostřed města takovou klubovnu, kde se schází křesťané a ze 7 církví organizují celý rok různé aktivity. Začalo to v roce v září 2014. Chce to být místem povzbuzením, setkání, místem plných aktivit a místem sdílení Krista s druhými. Pořádáme různé přednášky, diskuzní večery, zajímaví hosté přicházejí z různých koutů světa, jako z NASA jeden bratr Phil Burley a další setkání s misionáři. A tak to, co prolíná celý rok, je středeční biblická hodina. Každou středu jeden z místních kazatelů káže Boží slovo, vykládá evangelium a dílí Pána Ježíše Krista. Další aktivity, tady vidíme setkávání studentů, vznikl taková touha před rokem a dalo se té touze název Maxi Mládež. Takže to je jedna taková radostná věc mezi mládeží. Taky máme jednou za měsíc večery chval a chválíme Pána. V tom prostředí je též kavárna, je Wi-Fi připojení, mládežníci, můžete tam přijít z města, vzít kamarády, spolužáky, na kafe přijít, ukázat jim to místo a třeba na nějakou akci přijdou. Chceme žít s lidmi tohoto města, být s nimi na jejich cestě a přinášet jim Pána Ježíše spasení.
tady je dobře. Tak teď se podíváme na to setkání zlínských mládeží. Začalo to též před rokem a něco. Setkáváme se jednou za čtvrt roku. Je to radostné setkání, každé setkání vede nějaká jiná mládež. A cílem vize těch setkávání je vytvořit prostředí pro setkávání mladých křesťanů zlínských. Já jsem působil 8 let s týnemem na univerzitě a přáli jsme si mít více studentů z křesťanů v té službě mezi vysokoškoláky. Ale potom, když jsme se zase ponořili tady do té maxi mládeže, zjistili jsme jednu skutečnost, že v celém Zlíně v evangelikálních sborech, když se setká 30 mládežníků, jo, tak je to wow. Jo. To znamená, je nás velice málo v těch společenství, je 5, 3, 7 mládežníků, 10. Takže proto tato setkávání. Já bych poprosil Máru, pojď Máro říct, co bude příští pátek. Začíná první. No tak nevím, co všechno, nebo co mám přesně říct, protože jsem mě požádal teďka před chvilkou, ale chci vás všechny pozvat, pokud jste mladí, tak tento pátek bude ta společná mládež, takže jste všichni zvaní, budou samozřejmě chvály, modlitby, věřím, že bude dobrý čas. Budeme mít řečníka Tomáše Galdu, což je z naší církvi, apoštolské církvi. On působí jako... Jak to říct? No, není pastor mládeže, ale je prostě jeden z vedoucích, který se zapojuje do práce s mládeží. Takže on přijede, on je z Valmezu a myslím, že to bude velice dobré. Takže jste všichni zváni a věřím, že ten čas bude velice požehnaný. No a na květen je další host, přijede až z Tachova z druhého konce světa. Petr Vaďura bude mít taky zajímavé téma. Dál se podíváme rychle na pozvánku, ano, na příští pátek. A při plánování tohoto roku přišel hlas, co tak udělat víkendovku. Takže chceme vás všechny mládežníci pozvat na první maxi víkendovku zlínských mládeží. Pozvánky dostanete během tohoto dne. Taky chystáváme po prázdninové garden party na zahradě nad Zlínem, takže taky s vás zveme všechny a děkujeme vám za modlitby. Říkáme to proto, abyste se modlili za to, aby Pán Bůh dal milost, aby mladá generace vzešla z vás, abyste se rozhodli nad celým srdcem následovat Pána Ježíše a sloužit mu. No a taky obrovský sen je mít další English Camp za rok, společný English Camp, takže na to se těšíme. Chtěl bych teďka přivítat mezi námi kapelu, hudebníci, pojďte dopředu. Kapela přichází z církve Bratrské, dneska jsou poprvé mezi námi. Na maxi mládežích se osvědčili, tak jsme řekli, co by ne, ať přijdou za námi sem. A taky chceme přivítat našeho hosta, vzácného bratra Barkovciho. Bratře, vítej. My vám přejeme krásné dopoledne. Jsme moc rádi, že tu můžeme být mezi vámi a jsme moc rádi hlavně, že můžeme spolu s vámi chválit našeho Pána. Budeme mít nějakých 20 minut chvál, tak vás chci do nich povzbudit, chci vás do nich pozvat. Pojďme chválit toho našeho nejvyššího Boha, který pro nás udělal tolik, kolik sami si můžeme jenom vzpomenout. A tak pojďme mu vyznat hned tou první písní, že jsme tady přišli kvůli němu, abychom mu vyznali, že on je láska, on je ten nejvyšší. Thank you.
stvořil, vzdal se slávy z lásky k nám. Přišli jsme tě vzývat, přišli jsme se skláňat, přišli jsme ti vyznat, jsi náš Boh, jsi dokonalá láska, dokonale světý.
požehnán buď Pán. A požehnán je Bůh, tam, kde je zem neblídná, má duše žízní vypravá. Požehnán buď Pán. Vše, co dáváš ze tvých dlaní, z nich ti přijímám. Všechno měníš, jsi byl vyvýšený, Pane, ať tvoje jméno je požehnané. Děkuji ti za to, že ty dáš, Pane, vítězství v našich zkouškách. Děkuji ti za to, že nás nenecháš, Pane, padnout. Děkuji ti za to, Pane. V Biblii je psané, že každé slovo, všechno, co tu je na zemi, tak všechno jednou pomine, ale Boží slovo, Boží písmo nepomine. Tak i o tom je ta další píseň, tak pojďme vyznat, že Hospodin je král, Hospodin je Pán a že my se těšíme na to, až jednou přijde zase na tuto zem. Nebesa i země pominou, ale slovo tvé.
mě zachránil. Oh, Ježíš mě zachránil. Sláva našemu Pánu, sláva našemu Králi, sláva, on je ten požehnaný. Pojďme ten náš blog ukončit takovou písní, takovou modlitbou, kde chceme vyznávat to, aby nás Pán Bůh vedl dál. A kde mu v refrenu budeme vyznávat to, že toužíme s ním žít, že ho máme velice a velice rádi. Vedne, Pane můj. Pane můj, veď mě k sobě blíž, abych, Pane můj, měl sílu nesít kříž. Pane můj, veď mě k sobě blíž, abych, Pane můj, měl sílu nesít kříž. Touží Bohý, svůj život si ti dá, jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Je radost pro tebe žít, jako vítěz v boji stát, jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Vedne, Pane, cestách dá. Stále při mě stůj, jen v tobě sílu má. Veď mě, Pane můj, po svých cestách dá. Jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Je radost pro tebe žít, jako vítěz bojí stát. Jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Touží za tebou jít, svůj život chci ti dát. Jsi má láska, má naděje, můj Bůh. Je radost pro tebe žít, jako vítěz bojí stát.
si má láska, má naděje, můj Všetkých vás srdečnou láskou vítam pod zvukom Božího slova. Mám radosť vo svojom srdci, že vidím túžiace srdcia, otvorené srdcia pre prijatie Božího slova. Pavel apoštol hovorí, že im zvestované slovo bolo bez úžitku, pretože sa nezmiešalo s ich vierou. Ak my chceme mať úžitok aj z týchto tu prebdených hodín, ktoré tu sme spoločne, je potrebné, aby sme prosili Pána, aby nám pridal viery. To nie je na hanbu, keď prosíme Pána, aby naša viera mohla rásť a naša viera, aby sa mohla množiť. Pretože aj učeníci hovorili, vykríkli a hovorili Pánovi: Pane, pridaj nám viery. A potom Pán Ježiš Kristus povedal, že keď príde Syn človeka znovu na túto zem, či azda aj nájde vieru. Viera je podstatou všetkého toho, čo my môžeme prijať od Pána. Bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu, a bez viery nič od Boha nedostaneme. Preto my musíme skontrolovať mieru svojej viery a podľa miery svojej viery dokážeme prijímať zvestované slovo. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a tým slovom je Boh. My sme sa dívali na Neho, hovorí písmo, a bol plný milosti a pravdy. Prišiel do svojho vlastného, jeho vlastný ho neprijal. Dostali právo a moc, aby sa volali deťmi Božími. Teda ak my prijímame to slovo pravdy, to slovo pokoja, to slovo Božieho požehnania, tak vlastne prijímame Ježiša Krista. Pretože on sa stotožňuje so svojím slovom. On hovorí, kto mňa miluje, zachováva moje slovo. Kto mňa nemiluje, tak ten nezachováva moje slovo. Ten, kto skutočne miluje Pána Ježiša, tak vlastne má dočinenie s jeho slovom. Ak teda máme dočinenie s jeho slovom, potrebujeme nakloniť svoje ucho. Tak, ako hovorí prorok Izaiáš v 55. kapitole, nakloňte svoje ucho. Žalmista hovorí, Hospodin hovoril a dvakrát som to počul. Ako je to možné? Ak my skutočne chceme prijať slovo, zažiť slovo, chceme mať niečo dočinenia s tým živým slovom, tak my potrebujeme ho dvakrát počuť. Prvýkrát ho počujeme fyzicky a potom sa ozve ako ozvena v našom srdci. Ak v našom srdci nevykoná to slovo to, na čo je poslané, tak nie Boh je na vine tomu, ale my sme tí, ktorí sme to slovo odmietli. Ale blahoslavení tí, ktorí činia jeho prikázania, lebo budú mať právo k stromu života.
Veľmi som vďačný Pánu, že môžem tu byť s vami, radovať sa s vami. A neprišiel som sám, priniesol som aj môjho milého brata Čongora. Je to môj spolupracovník na diele Pánovom pred mnohými rokmi. Ako stopár ma stopoval a išiel som do chvíľne na zhromaždenie a tento človek mal veľa času ako stopár a ja som sa veľmi ponáhľal do zhromaždenia a Pán mi povedal, že zastaň tomuto človeku. Hovorím, Pane, nemám čas, ty vieš, že musím do chvíľny byť, musím tam byť na čas. A predsa som poslúchol ten hlas Boží, zastal som a on, viete, tak pohodlne zobral tie svoje veci a išiel k môjmu autu a ja som už bol taký nervózny z toho a prišiel k okienku, hovorím, vy máte veľa času však. A on hovorí, a vy sa kde ponáhľate? No a ja som mu mal povedať, že idem do zhromaždenia. Najprv taký znepokojený, nervózny som mu povedal, že má veľa času a teraz mu mám povedať, že a hovorí, vy ste kazateľ, vy ste pán farár. No a hovorím, také niečo. No a potom hovorí, ja mám problém. Ukázal svoje ruky, ukázal znamenia toho, ako nedokázal žiť. A ja som vedel, že už naprosto zmeškám do zhromaždenia. Skutočne som prišiel na amen na tom zhromaždení. Ale vďaka Pánu Ježišovi, že som neobišiel tak ako kňaz a levitak, keď obišli toho človeka, ale trávil som s ním čas a vďaka Pánu, že teraz my môžeme spolu tráviť ten čas a že on môže to svoje svedectvo viery nosiť a vydávať. A ja by som chcel ho poprosiť teraz, aby si prišiel, aby si v krátkosti nás povzbudil, aby si povedal, čo ti Pán dal na srdce. Pokoj Boží prajem každému. A chcel by som taký krátky príbeh vyrozprávať o tom, že čo sa stalo v našej rodine. A predtým, ako by som začal, by som mal takú otázku na nás všetkých. Ak sme napádaní démonmi a duchovnými silami, čo máme vtedy robiť? Musíme sa stavať proti tým démonom a musíme sa poddať a pokoriť pred Bohom. A keď sme napádaní ľuďmi, čo máme vtedy robiť? Asi sa stavať proti tým ľuďom. Opačne. Pravda je tá, že tak je napísané, že žehnajte tým, ktorí vám zlorečia. Modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú. My to robíme práve opačne. Že veľakrát pomiešame, že staviame sa proti ľuďom a prijímame veľakrát démonov, že? A nie je to, ja viem, že to nie je jednoduché, ale stal sa jeden taký prípad, kde nás Pán Ježiš v akurát týchto veciach učil. Náš syn v tom období išiel na strednú školu na internát. A tie začiatočné, tie prvé roky na tom internáti boli veľmi ťažké, lebo vieme, že na týchto internátoch je aj šikanovanie. Neviem, je známe to slovo? Dobre. Šikanovanie a z času na čas prichádzal náš syn domov tým spôsobom, že sa veľmi zle cíti a porozprával nám, že čo všetko tam prežíva. A my sme boli strašne nahnevaní a sme sa tak rozhodli, že niečo proti tomu urobíme. Zajdeme za riaditeľom alebo ho vytrhneme z toho internátu, ale niečo skrátka musíme podniknúť, lebo nášho syna tam ešte nejakým spôsobom zničia. Ale predtým, ako by sme hocičo robili, celú vec sme predniesli pred Pána. Zavolali sme Pána Ježiša do tejto celej situácie. Prosili sme ho, aby nám dal múdrosť predtým, ako by sme vykročili alebo hocičo podnikli. Modlili sme sa za to jeden deň, modlili sme sa druhý deň za to a čakali sme, či máme vykročiť alebo zájsť alebo niečo podniknúť. Lebo situácia bola veľmi zlá.
Ako sme sa začali modliť, tak Pán nám ukázal presne to, že jak sa máme modliť. Bolo to veľmi dôležité. Žiadne kroky sme nepodnikli a vieme, že ten nepriateľ, to nie je človek. To nie sú naši nepriatelia ľudia, ale tie duchovné mocnosti. Tak sme zobrali Božie verši, preštudovali sme a poddali sme sa Bohu, stavali sme sa proti tým duchovným mocnostiam, ktorí toto zapríčinili. A bola jedna izba, z tej izby vychádzali tí ľudia a robili tú šarapatu našim, vlastne tým mladším študentom. No a začali sme sa modliť proti tým duchovným mocnostiam a podľa tohto verša sme začali žehnať tým študentom. Dva rozdielne veci. A teraz, ako sme to robili, alebo sme poslúchli Pána, že takto to máme robiť, prešlo zo pár týždňov a túto izbu, z ktorej vychádzali tieto zlé veci, absolútne rozdelili. A nie, že len rozdelili týchto ľudí, ale skoro tam boli aj zamiešali aj policajtov. A my sme sa zlakli, že takto silno zapôsobil do týchto vecí, ale jednu vec som si uvedomil, že ak by sme tých ľudí nežehnali, tak by mali aj tí ľudia veľký problém. Ale nakoľko sme si volili cestu žehnania, tak stala sa jedna vec, že z tej izby dvaja mladí ľudia prišli za našim synom, pokorili sa, ponížili sa a pýtali odpustenie. A toto Boh tak nádherne spravil, že museli sme povedať aj synovi, ty musíš jednoducho odpustiť. Ty musíš svojim nepriateľom žehnať. Musíš svojich nepriateľov mať rád, aby Boh menil týmto spôsobom nie našich nepriateľov, ale naše srdce. Lebo tak je napísané, že neodplácajte zlým za zlé, ale naopak, žehnajte, aby sme dedili požehnanie. Týmto spôsobom Pán vie zmeniť situácie a chce zmeniť aj naše srdcia a naše postoje a naše vzťahy. Je veľmi dôležité poslúchnuť Božie slovo, ktoré mení. Boh potom vie konať zázračným spôsobom. Aj v nás, aj v ľuďoch. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za toto svedectvo. Sláva Pánu. Pán Ježiš hovorí, že dobrým premáhajte zlé. A keď to dobré víťazí nad tým zlým, tak to je tá milosť Ježiša Krista. Ale to sa deje cez tie modlitby, cez to pozorovanie na Božie slovo a vtedy Pán Boh skutočne koná. Ešte by som poprosil brata Lukáša, aby nakrátko povedal svoje osobné svedectvo. Já vás zdravím všechny. Pán Boh mi dal v pátek sen, že bych měl sem dojet a říct vám těm svědectví. Pocházím z Hranic na Moravě a je mi 35 let. Já to nějak zkrátím, jo, protože ono je delší, ale pokusím se to zkrátit. A jsem říkal, je mi 35 let, pocházím z Hranic na Moravě. Můj život se ubíral, jsem byl nevěřící, vyrůstal jsem v rodině, která je nevěřící. Vyučil jsem se opravářem zemědělských strojů, dělal jsem VZD. Následně mě Pán nějak vedl, jsem neviděl v té době, že to byl Pán, ale vedl mě, že jsem nakonec skončil jako dispečer a v kamionové dopravě a tak nějak. Pak jsem přešel díky tomu, že jsem nemohl najít ve svém životě lásku a ty ženy, které jsem měl, mi zahýbali a zraňovalo mi to srdce, tak jsem se proti ním uzavřel a začal jsem smilnit s těma holkama ještě více. Už jsem přestal věřit na nějakou rodinu a
průběhu času jsem, už mi nebavila ani ta práce, tak jsem chtěl podnikat na sebe a založil jsem si svoji detektivní agenturu, kterou mám doposud ještě a během těch 8 let, co jsem měl tu detektivní agenturu, jsem víceméně řešil jenom samé nevěry, sledování osob, prostě prokazování nevěry, jak to v manželstvích, prostě jak kdyby satan ničí. A to jsem v té době ještě nevěděl. A jednou mi volala klientka z Prahy, že jí unesli dceru 17letou a že policie nějak se tím nechce zabývat, nebo že tam jsou nějaké, nevím, nějaké špatné důkazy. Tak si najala nás, já jsem měl už její svoje kolegy, a tu dceru jsme jí našli, ale byla nějakým způsobem v pornoprůmyslu a svázaná drogami a už nechtěla ani ty mamě jít zpátky. A ta máma byla dost jako z bohatší rodiny, tak se nás najala, protože měla strach, že toho pornoprůmyslu prostě ji budou sledovat nebo ji něco udělají, tak se nás najala jako o strahu. A 3 měsíce jsme jí dělali o strahu, s tím, že jsme vlastně s ní jezdili každý den, byli jsme s ní každý den. A ona mě tam dovedla, ona chodila k nějaké psychiatričce nebo psychologovi v Praze, která měla na starosti koučování dokonce i jako prezidentů, co je Coca-Cola, Česu a takových lidí. A já jsem v té době byl hodně ve světě a ptal jsem se té osoby, když jsme tam s ní jezdili, tady té psycholožky, jaký je lék na to, aby se mi dařilo, aby jsem měl finance, aby jsem měl prosperitu. Ona mi řekla, že existuje takové objednávání. Dala mi knížku, která se jmenovala Secret, a já jsem začal si, že to všechno jde z vesmíru vlastně, že naše mysl je tak silná, že si dokáže věci objednat a že si tu budoucnost můžeme sami nastavovat. A díky tomu, že jsem byl s tou klientkou, tak ona mi to začala učit, ono to začalo fungovat. Já jsem během roku si prostě už to měl tak, jak kdyby naspídované, že jsem si objednával jsem si prostě kšefty, když jsem chtěl být v Českých Budějovicích, tak mi za týden volal prostě klient z Českých Budějovicích. Chtěl jsem mít koně, padli mi prostě, dostal jsem koně. Chtěl jsem mít to, měl jsem to, ale potom postupem času jsem viděl, že za vším tady tím bylo vždycky něco, jo? Například ta klientka z Českých Budějovic byla totálně svázaná prostě nějakým podvodem od jednoho muže, byla z toho úplně na rozebrání. Největší zásah byl ten, že ten kůň mi, jsem dostal koně, ale chodil jsem s přítelkyní, která měla ty koně, a ta přítelkyně potom umřela, že se zabila v autě, a ten o toho koně se neměl dostarat, tak ho přidělili mi a vlastně tam její matka. Takže za vším, prostě, co jsem si objednal, bylo něco. A stalo se to, že jsem potom začal chodit ještě ke kartářkám, začal jsem chodit ke kamarádce, která prostě mluvila prý s andělama, tak jsem začal k ní chodit a začal jsem, oni věděli prostě, ten byl ti andělé, v té době jsem nevěděl, co to je, mi vlastně říkali všechno, co tu minulost, jo, to nemohl vědět nikdo. Ty ženy, kolik jsem jich měl a jedno s druhým a prostě já jsem to říkal mému dobrému kamarádovi, který prozkoumal nějakým způsobem zrození člověka, jestli jsme z opice, nebo Májové, Egypt, jak to tam celé je. A přišel na to, že prostě tady ti všichni nějakým způsobem schovávají a tají Bibli. Aby se člověku nedostala do ruky, tak si ji koupil, četl ji. On znal ten můj příběh, protože byl můj kamarád. A říkal mi, že tam je psáno, že já si dávám pozor tady na ty anděle, na tady ty věci, na to objednávání, že si dávám pozor na ten zdroj, že to je psáno i v Biblii, že v posledních časech budou andělské nauky. A já jsem na něho koukal, jsem mával rukou, protože mi to v té době vyhovovalo. Já jsem přece měl všechno, co jsem chtěl. A nakonec to, ale už jsem trošku přemýšlel nad tím, co mi říkal. Nakonec přišel ten kamarád s tím, že se nechce jít na Slovensko, že tam má přijet. On jako nebyl ještě přímo věřící, ale on má penzion a k němu do penzionu přijela nějaká křesťanka, která ho pozvala na křesťanské společenství u Liptovského Mikuláše, že tam přijede nějaký Afričan z Nigérie a bude tam kázat Boží slovo z Bible. A jestli nechci jít s ním, co mi první napadlo, jasně, jakože pojedu, že tam budou prostě křesťanky a pojedu vlastně za těma ženama, že?
Tak jsem tam prostě s ním vyrazil a jsme tam přijeli pozdě a jediné místo, které bylo, tak bylo v prvních řadách, tak jsme se tam posadili a tak on tam četl z Bible, měl tam nějakou překladatelku, ten pastor, a vlastně potom tam udělal výzvu, že má tak na srdci, že ten, kdo je nějakým způsobem svázaný nějakýma závislostma, tak ať jde dopředu a on se s nima bude modlit. Tak tam přišlo, já nevím, 20 lidí. To bylo u takového srubu, u takového lesa, jako, a tam přišlo 20 lidí a on vždycky přišel k tomu každému a jak kdyby mluvil té druhé osobě, že ve jménu Ježíše Krista prostě rozvazuje tu moc, kterou ti démoni si na ně dělají. A pak se ho třeba dotkl a ten, kdo byl slabší jedinec, třeba začal kašlat nebo se mu podlomili kolena. Jsme to koukali, jsme z toho nechápali, tam byli 3 tady ti kamarádi, jako 3 jsme byli spolu, tak jsme na to koukali, jsme nechápali vůbec, co se tam děje. U toho jednoho se zastavil ten pastor a řekl mu, že ať tam počká, udělal ten zbytek jako těch lidí nějak, je rozvázal a u tady toho prostě mu řekl, že mu řekl, tvoji rodiče udělali smlouvu se satanem, co dělali tvoji rodiče? A on jim odpověděl, moji rodiče jsou právníci. Jsme to koukal, tyjo, a prý, co děláš ty? No já dělám s nima, že? A on tam úplně tak přešlapoval, úplně byl nervózní z toho, než tam k němu přišel, než to tato začalo. A potom to tam prostě nějakým způsobem rozvazovali. A stalo se to, že jsme tam přespali a druhý den se to opakovalo a už to bylo takové, už jsem pospíchal domů. A říkal jsem tomu kamarádovi, že ať už jedem. On ještě že ne. A tak říkám, my tě počkáme v autě a šel jsem ven z toho srubu, že jsme se tam ještě zakouřili s tím kamarádem. A jak jsem to prostě típl tu cigaretu, tak přiběhla malá holčička, asi taková, přede mě, dala mi ruky nahoru a řekla mi, stop, ty nikam nejdeš. A na ní koukal, co to jako má znamenat, úplně to tak projelo prostě celým tělem. Taková malá, jo, a ten kamarád na to koukal. A říkám, a prečo nikam nejdu? A ona na mě znovu, že stůj, ty nikam nejdeš, a měla furt ty ruky takhle na vrchu a za chvilku prostě odběhla, tam bylo hřiště, já jsem se díval, schválně kam běží, jo, protože mě zajímalo, kdo ji poslal. A tam nebyl žádný dospělý, nebyl tam vůbec nikdo, prostě mi poslal Pán Bůh přímo. A v té době jsem to ještě nevěděl. A tak jsem šel do auta, furt jsem na tím přemýšlel, co se to tam vůbec stalo. A šel jsem zpátky pro toho kamaráda do toho srubu a jak jsem odcházel ven z té místnosti, tak mi zastavila nějaká osoba, která mi řekla, Kristuj, ty máš nějaké svázání s démonama a ty to potřebuješ odvolat Pánu Bohu, je to odporné. A máš to jako hřích a já jsem na ní koukal, už mi to cvaklo, že ti andělé, to nejsou žádní andělé, jsou to démoni, kartářky, objednávání a celé prostě mi to tam najednou, prostě se mi to tam, Pán Bůh mi to tam ukázal. A ona, potom jsme šli jakože ven, že to teda odvoláme, já jsem nevěděl, jak to mám odvolat, tak ona, že mě povede. A všechno, co jsme vlastně dávali, jsme se modlili k Ježíši a dávali jsme mu to na kříž. Tak jsem mu to tam vyznal tady to, že toho lituju, že jsem se s ním vlastně spojil. Následně probíhalo to, že mi řekla prý, no, já tak ještě vnímám, že ti mám říct, že tvůj táta tě hodně byl a Pán Bůh byl u toho, když tě byl, ale nemohl s tím nic prostě dělat. A je pravda, že můj táta prostě, ta jeho výchova byla taková drsnější. A já jsem říkal, že nemám problému to odpustit, tak jsem mu to tam odpouštěl. A pak se stalo to, že mi ještě řekla, Lukáši, ty jsi měl spousty žen a s každou s tou ženou, kterou jsi smilnil, ty jsi jak kdyby uzavřel smlouvu prostě, nebo prostě, že Pán Bůh bere smilstvo víc jak vraždu. A tak jsem na ní koukal, jak to všechno ví a už jsem byl z toho takový nesvůj, říkám, ať mi řekne ten zdroj, odkud to ví všechno, to není možné. Ona mi říkala, že Duch Svatý, že jí to... Řekl, říkám, jaký Duch Svatý, zase to tady, prostě já jsem z toho nechápal. A teďkom se stalo to, že jsem to vyznal i ty ženy. A ona mi řekla, tak Lukáši, teď si učinil ze svého života pokání. A teď se tě zeptám, jestli chceš odezdat svůj život Ježíši Kristu, aby tě vedl. A já jsem říkal, jak Ježíši, však Ježíš je dávno mrtvý, jak mu můžu odezdat život. Však ona prý ne, on tě povede přes tvé srdce. On ti bude ukazovat věci přes tvé vnímání. A já jsem na tím přemýšlel a teď jsem si zpětně probral ten můj život, jako, že to bylo prostě jenom kluby, cigarety, alkohol, ženy, žádný směr, veškeré peníze, které jsem vydělal, jsem prostě prohýřil. Vůbec nic jsem z toho neměl, žádnou radost. A tak jsem se tam rozhodl, že takhle, že ano. A tak mě vedla k modlitbu spasení, vydal jsem život Ježíši Kristu.
A jak jsem toto udělal, tak mi řekla ta žena, ať zavřu oči a požádám Pána Boha, aby se mi dal poznat. A v ten moment, já jsem to udělal, a v ten moment, kdy jsem to udělal, jsem zažil něco, co prostě nejde popsat. Já jsem uviděl sebe, jak kdyby mě někdo miloval ještě takovou neskutečnou láskou. Uviděl jsem sebe, jak kdyby ten život zpětně byl, jak kdyby videoklip nasekaný pospátku a vším, jak jsem ublížil prostě, nebo jak to trápilo. Já jsem tam uviděl, že se na mě dívá Bůh a jak ho to všechno trápilo, ten můj život, jaký jsem vedl. A to bylo tak silně emotivní, že jsem tam rozplakal, šel jsem do kolena, prosil jsem ho o odpuštění. A následně potom když jsem s tam odjel, tak když jsem třeba někam jel, tak jsem se otočil za nějakýma ženama, tak jsem dostal osočení do srdce, co to děláš. A takhle si mě Pán Bůh začal vést k sobě, že mě přes srdce vedl k sobě, koupil jsem si Bibli, začal jsem ji číst, v té době jsem kouřil, přestal jsem kouřit, nešlo to, tak jsem začal prosit modlitbě a Pán Bůh mi to normálně, se mi dával takhle poznávat, že mi to pomaličku začal všechno odebírat a vždycky, když přišla ta chuť na tu cigaretu, tak jsem se pomodlil a ona během mžiku prostě odešla. Tam jsem pochopil, že je tady i Satan, který neustále se nás snaží nějakým způsobem udržet ve hříchu, dává nám ty myšlenky. Začal jsem takhle prostě duchovně bojovat. Měl jsem v té době přítelkyni, se kterou jsem žil. Předtím jsem s ním žil rok a normálně jsme spolu vlastně žili a spali a najednou po tady tom okamžiku to prostě nešlo. A když jsem se s ním vyspal, tak jsem seděl na posteli, hlavu jsem měl v klíně a nešlo, prostě jsem dostával osočení do srdce. Nakonec jsem ji musel prostě odstěhovat od sebe pryč. Tím, že jsem se za ní neustále modlil, protože jsem ji měl rád a navštěvovali jsme se a četl jsem ji z Bible prostě a Pán Bůh udělal to, že jeden večer, když ho našla na diskotéku, tak jsem se s kamarádem za ní modlil, aby Pán Bůh jí ukázal všechny ty věci a chránil ji na té diskotéce. Ona se vrátila v jednu hodinu z té diskotéky. Jsem úplně volal doma tenkrát prostě a Pán Bůh ji vrátil z té diskotéky, v jednu hodinu přišla a říkala, že se prostě nemohla prostě vůbec opít a že nechápe, co se to stalo, ale že uviděla prostě tu absurdnost té diskotéky, o čem to vůbec je, alkohol, ty lidi, jak se tam natřásají mezi sebou, všechno to uviděla, Pán Bůh to všechno ukázal díky modlitbě. A takhle jsem pochopil, že on vyslyší každou naši modlitbu, když mu budeme věřit a důvěřovat. A 1. května jsme se loni vzali, čekáme miminko, takže Pán Bůh se takhle oslavil v našem životě a chvála Bohu a děkuji vám všem. To jsem vám to takhle mohl sdělit. Velmi se radujem z toho, že milý brat Lukáš povedal to svoje svědectvo. Vidíte, ako je plné to srdce, ako to srdce prekypuje radosťou, vďačnosťou z toho vyslobodenia, z toho uzdravenia. Ja by som prečítal Božie slovo na základ mojho kázania. A stalo sa nasledujúceho dňa, išiel do mesta zvaného Nain a išlo s ním mnoho jeho učedníkov a veľký zástup. A ako sa priblížil k bráne mesta, hľa práve niesli von mŕtvého jednorodeného syna jeho matky, ktorá bola vdova. A bol s ňou veľký zástup mesta. A keď ju videl Pán, bol pohnutý ľútosťou nad ňou a povedal jej, neplač. A pristúpil a dotknul sa már a tí, ktorí niesli mŕtvého, zastáli a Ježiš povedal, mládenče, tebe hovorím, vstaň. A mŕtvý sa posadil a začal hovoriť a oddal ho jeho matke. Vtedy pojala bázeň všetkých a oslavovali Boha a hovorili, veľký prorok povstal medzi nami a Boh vraj navštívil svoj ľud. A tá zvesť sa ňom rozniesla po celom Judsku a po všetkých okolitých krajinách.
Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. On išiel k svojmu otcovi, ale má tu svojich pokračovateľov. A to sme ty a ja. Máme ísť za ním, v jeho stopách, v jeho šlapajách. Je tomu už 2000 rokov, ako prvýkrát na brehu Galilejského jazera zaznelo to nádherné povolanie. Poď a nasleduj ma. Odtedy veľa, veľa ľudí, až celé zástupy ľudí nasledujú Ježiša Krista. Pozeráme na to, že napredku ide život, lebo on povedal o sebe, ja som tá cesta, pravda i život. A tam, kde je život, tam sa niečo deje. Tam je pohyb, tam je radosť. To nie je poriadok, cintorínsky poriadok. Keď idete na cintorín, tam je všetko tak v poriadku. Hlava pri hlave, proste nohy opačným koncom. Proste poriadok veľký. Ale keď prídete do jednej domácnosti, kde je 10 detí, tak tam nie je poriadok. Tá matka zápasí neustále s tým, aby tam bol poriadok, a tam poriadok nevie byť, pretože tam je život. Je to veľmi zaujímavé. Myslím, vy, ktorí máte deti, rozumiete mi, o čom hovorím. Ten zástup, ktorý ide za pánom Ježišom, to je radosný zástup. Zástup, ktorý prejavuje tú svoju radosť, tak ako Lukáš, tak ako brat Čongor hovorili o tých nádherných veciach, ako pán víťazí v ich živote, ako premenil ich život, a proste to je nasledovanie Ježiša Krista. Pán Ježiš hovorí tú prvú podmienku svojho nasledovania. Kto mňa chce nasledovať, nech zapre sám seba, vezme svoj kríž na každý deň a nech ma takto nasleduje. Ak my chceme nasledovať Ježiša Krista, my sa musíme postaviť sami proti sebe. My musíme si uvedomiť, že nasledovanie Ježiša Krista to nie je spontánna záležitosť, ale to je taká záležitosť, kde my stále sa musíme s niekým a s niečím protiviť. Teda to zapretie samého seba, to nám hovorí o tom, že my stále musíme ísť proti niekomu. Ale tu brat Čongor hovoril, že tu nejdeme proti tým druhým, že tých druhých žehnáme, dokonca aj svojich nepriateľov žehnáme, tak voči komu vlastne máme ísť? Voči samému sebe, voči svojmu starému charakteru, voči svojej starej prírodzenosti, adamovskej a evovskej prírodzenosti. Aká je tá prírodzenosť? Tá prírodzenosť je sebecká. Tá prírodzenosť je taká, ktorá je egocentrická. To ego, to stále chce nás točiť okolo seba a vlastne ako okolo takej osy, a to točenie, keď dosiahne, tak nás ťahuje dole do hlbín, do depresií a do smrti. Preto my musíme ísť proti sebe. Preto my musíme ísť proti tomu najväčšiemu, najúhlavnejšiemu nepriateľovi nášmu, a to je naše ja, naše ego. Ak my chceme zaprieť sami seba a pochopiť, čo to znamená nasledovať Krista, tak my nesmieme seba vyvyšovať, nesmieme seba zbožňovať alebo si myslieť o sebe, kto som ja, čo som ja, a vypínať prsia, ale musíme ísť proti sebe, proti tej starej svojej adamovskej prírodzenosti. Ale zároveň nasledovať Ježiša Krista. A prečo? Aký je rozdiel medzi Adamom a Ježišom Kristom? Adam, čo to znamená v preklade? Vzatý zo zeme. Po slovensky povedané zemiak, krumpel. Proste Adam to je krumpel. Teda my máme taký krumpelovský charakter, taký zemiakovský charakter. Rozumiete? A to je, pretože je vzatý zo zeme.
A pýtam sa vás, odkiaľ je Kristus, odkiaľ je Pán Ježiš? On prišiel od Otca, prišiel z neba. Teda ak my chceme pochopiť, prečo máme ísť proti sebe, pretože my sme zo zeme, vzatí zo zeme, tá stará naša prírodzenosť, to je ten charakter, ktorý je vzatý zo zeme. A viete, aj burinu nemusíte pestovať, ona má také vlastnosti, že ona sa cíti doma v tej svojej zemi. A šlachtené rastlinky, tie musíte neustále chrániť pred tou burinou a zápasiť o to, aby oni to prežili a aby dozreli, aby priniesli to svoje ovocie. A takto je to aj v našom duchovnom živote. Ak my chceme Krista nasledovať, tak my musíme vedieť, že sme vzatí zo zeme a zo zeme sú tie žiadosti, tie všelijaké prirodzené túžby, o ktorých aj tu Lukáš hovoril a dokonca aj to, čo Čongor hovoril, aj tá agresivita toho nášho okolia, ale aj v nás tá agresivita na nejaký spôsob pôsobí. To všetko je zo zeme. A hovorili sme, ak chceme tú ušlachtilú rastlinku dopestovať, tak my musíme proti tým prirodzeným domácim semenám tej buriny, my musíme bojovať. Ak nie, tá burina zadusí a zničí to šlachtilé. A toto je vlastne ten obraz toho, že ak my chceme nasledovať Krista, tak my musíme chrániť. My musíme vedieť, že toto nie je vlastné tejto zeme, že toto nie je prírodzené, že to nie je prírodou dané, že my budeme nasledovať Ježiša Krista. To ide všetko proti prírode. To ide všetko proti našej prírodzenosti, proti našim prírodzeným túžbám, proti nášmu prírodzenému, proti našej prírodzenej existencii a konečnou dôsledku proti nášmu egu. Ak v skutočnosti nasledujeme Ježiša Krista, tak my to nedokážeme vo vlastnej sile. Ak má byť ten zástup, ktorý nasleduje Ježiša Krista, radosný a pri tom všetkom bojuje sám proti sebe, ide a zomiera každý deň, križuje svoje ja, tú svoju prírodzenosť, tak potom o čom je ten život? Ako sa môže ten zástup stať radostným. Viete ako? A hovorí Pán Ježiš. Aj hľa, ja vám pošlem tešiteľa, toho ducha pravdy, toho, ktorého svet nemôže prijať, ktorý nie je z tohoto sveta. Otec vám pošle tohoto tešiteľa. A on nás teší tou radosťou. On nám dáva tú radosť. Viete, a to tešenie Ducha Svätého, to je tak mocné a tak veľké, že uprostred všetkých utrpení, uprostred všetkých zápasov a uprostred všetkého toho nášho zomierania, každý deň pre svoje ego, my máme radosť. Lebo tento tešiteľ náš teší techov Svätého Ducha pohľadom na tie budúce veci. A hovorí, tu máš ťažký život, tu máš ťažké podmienky, tu proste plačeš, tu prechádzaš údolím plaču, tu je to zápas tvojho života. Ale tam zotrie Boh slzy, každú slzu z každého oka. To je tešenie Ducha Svätého. Nie, to je tešenie, že bude to ešte lepšie, neboj sa, proste ekonomika porastie a budeš mať ešte aj to a budeš mať aj to. Nie. Viete, čo hovorí Pán Ježiš? Čo budete mať na svete? Budete mať na svete súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Teda ak jeho nasledovníci prechádzajú cez súženia, keď jeho nasledovníci prechádzajú cez toto rôzne údolie, plaču, tak jedine Duch Svätý vie spôsobiť tým tešením Ducha Svätého na budúce veci, na tie zasľúbenia Kristove, že sme radosní. A sme radosní. Ja sa tak radujem. Keby som vám mohol vyrozprávať, nemám času. Proste vám povedať, ja som tam bol u Pána. Ja som
hovoril slova ľudsky nevysloviteľné. Spieval som pieseň, ktorú sa nevie naučiť človek na tejto zemi. Tam som bol. A ja vám poviem, že som sa rozhodol, že keby čokoľvek, keby ma po kúskoch trhali a ja neviem čo, ja sa budem radovať a budem plesať, lebo viem, že sa blížim tam, kde som už bol, kde som videl v tej sláve Pánovej. Ja viem, o čom hovorím. To nie sú vymyslené veci. Ja som plakal, týždeň som plakal a týždeň som prosil Pána, Pane, zober ma nazad. A viem, kde je moje miesto. To je moja radosť. Uprostred všetkých zápasov, uprostred všetkých nepochopení, uprostred všetkého odmietnutia, keby ma celý svet odmietal, aj vtedy viem, že niekde som prijatý. A moja radosť je tak veľká, že žiadne odmietnutie, dokonca keby ma opľúvali, ešte aj vtedy budem sa radovať a bude skvieť moja tvár radosťou, lebo som tešený tichou Ducha Svätého na tie budúce veci. Amen. Teda radosný zástup nasleduje Pána Ježiša. A teraz sa stretávajú s nejakým smutným zástupom. Na čele tohto zástupu je mŕtvý. Niekto mŕtvý je vezený von. A za ním ide plačúci zástup. Tu na čele je život, ide Pán Ježiš vpredu a radujúci sa zástup. A na druhej strane ide mŕtvý a plačúci zástup. Keď sa stretáva s ľuďmi, zaujíma ťa, čo oni prežívajú. Dívaš sa do tváre ľudí, vieš čítať tváre, vieš čítať z očí ľudí, zaujíma ťa to vôbec. Ja sa vás pýtam, keby Pán Ježiš Kristus nebol išiel na čele toho zástupu, či by si vôbec tento zástup bol všimol, ten plačujúci zástup? No, neviem. Ale oni nasledovali Krista. A ty koho nasleduješ? Ty za kým ideš? Máš nejakých ľudských vodcov? Máš ľudské vzory? Ja ti hovorím, ak pôjdeš za človekom, dojdeš tam, kde došiel on. Ale ty nasleduj Pána Ježiša Krista a dojdeš tam, kde je on. A on hovorí, ja chcem, aby ste aj vy tam boli, kde som. To znamená, že my nasledujeme Ježiša Krista. Koho ty miluješ? Na toho sa podobáš. Na toho sa podobá tvoja služba. Jedna naša sestra, vždycky, keď som sa na ňu pozrel, tak neviem prečo, vždy mi pripomínala Karla Gotta. To je váš nádherný spevák. Proste ja si ho vážim a určite aj on to raz bude počuť túto moju kázeň a chcem o ňom dobre hovoriť a povedať mu, že si ho vážim. A pýtal som sa sám v sebe, prečo sa táto sestra tak podobá na toho Karla Gotta. A raz ma pozvala, aby som prišiel k nej na pastoráciu. A keď som otvoril do jej obývačky, tak na stene veľký obraz Karla Gotta. Ó, hovorím, už teraz tomu rozumiem. Hovorím, to je tvoj miláčik však. Vieš čo, vždycky som si ho vážila a vždycky som ho obdivovala. A vtedy som pochopil, že prečo sa ona podobá na Karla Gotta, lebo ona ho miluje. Samozrejme, nemala s ním žiadny kontakt osobný, ale len sa na neho dívala, mala ho tam na stene a toho, koho milovala, na toho sa podobá. Išiel som po ulici a vidím, taký fox terrier išiel, tak s prepáčením na riťku, očesaný bol, púzy mu takto viseli a taký veselý psíček, tak išiel a hovorí, aký pekný pes, pozrel som sa na gazdu, aj on. Tak učesaný, fúzy mu viseli. Hovorím, tak buď ten pes miluje toho gazdu, alebo ten gazda miluje svojho psa. Oni sa podobajú. Ak chceš sa podobať na Pána Ježiša, ty ho musíš milovať.
Ty musíš mať celým srdcom, v celom srdci ho, proste všetky tie jeho obrysy, každý jeho pohyb študovať, každú jeho myšlienku, proste každú reakciu, aj každú akciu, všetko musíš studovať, ak ho miluješ. A keď to budeš robiť, budeš sa podobať na neho. Teda tí, ktorí idú za Pánom Ježišom, tí sa aj v skutkoch, aj v pravde podobajú na neho. Nesú tú duchovnú podobu jeho. A teraz sa stretávajú. Pán Ježiš Kristus uvidel tento zástup. Uvidel týchto plačúcich ľudí. A keď ich uvidel, zastal. Viete, aj náš prvý krok je v tom, aby sme uvideli tých ľudí, ktorí plačú. Aby sme uvideli tých ľudí, ktorí sú v núdzi. A aby sme vedeli stratiť čas. Viete, to nie je strata času. Ten Samaritán, keď zastal, ktorý išiel svojou cestou a zastal a tratil čas tam s tým nešťastníkom, ktorý ležal v krvi na zemi, to nebol stratený čas. Áno, on musel tráviť ten čas, ak mu chcel pomôcť, ale to nie je stratený čas. Čas, ktorý prežiješ v láske a vo venovaní sa tým druhým ľuďom, to nie je stratený čas. Niektorí ľudia hovoria, čas to sú peniaze. Ale čo hovorí písmo? Že vykupujte čas. Teda nezískavajte časom peniaze. Nezískavajte skrze čas bohatstvo, ktoré mole a hrdzažerie a kde sa prekopávajú zlodeji. Ale radšej predávajte to bohatstvo, aby ste získali čas. A na čo ten čas potrebujeme? Na to, aby keď sa Ježiš zastaví pri jednotlivých ľuďoch, aby sa zastavil v tebe, aby si ty mal čas pre toho človeka. Ja celé hodiny trávim s ľuďmi. Niekedy ráno o 5:00 posielam ľudí na vlak, posledných ľudí, ktorými som sa modlil. A pritom to nie je len, že tak večer sa pustím do modlitby. Niekedy už ráno od 7:00 sa modlím a o 5:00 hodine ráno končím. A vy počítajte si, koľko je to hodín. 22 hodín. Čas, ktorý venujeme ľuďom k ich záchrane a k ich oslobodeniu, nie je stratený čas. Ježiš zastal a zastal s ním celý zástup. Neľutuj svoj čas obetovať na kráľovstvo Božie. Nedávaj Pánovi posledné. Prvotina patrí Pánovi. Vieš, ak mu nedáš to prvé, on si to zobere. Egypt mu nedal prvotinu. A Pán Boh to prvé zobral Egyptu. Pamätáte si, nebudem pripomínať tieto veci. A bolelo to tých Egypťanov. A plakala celá zem egyptská, lebo zomrelo všetko prvorodené. Pán Boh si to povolal. Pán Boh ukázal Egyptu, že to prvé patrí jemu. Aj keď hoci ako sa spečovali, hoci ako sa vzdorovali Božiemu slovu. Bohu patrí prvotina tvojho života. To najkrajšie. Ráno, keď pretreš svoje oči a zobudil si sa do nového dňa, daj to prvé Bohu a nech z svojho srdca vyjde chvála a čest jeho menu. A nie večer padni na postel a Pane Bože. To Pán Boh nepotrebuje a myslím, že už ani ty. A potom ťa manžel nakladá do postel. Keď máme čas pre ľudí, majme slovo potešenia. Kto vie tešiť? No ten, kto je potešený. Ako máme tešiť ľudí? No tak, ako sme my boli potešení. Pán Ježiš hovorí, tou láskou, ktorou mňa miloval Otec a ja som vás miloval. Ty nevieš ináč tešiť, len tak, ako si ty bol potešený. A Pán mal slovo potešenia a hovorí, neplač. Nebolo to ani tak dlhé kázanie, ako ja tu dnes kážem. Jedna veta, ale so súcitom a celým srdcom nepláč. V tom bolo toľko nehy, toľko pochopenia, toľko lásky. V tom jednom slove nepláč. A potom sa dotkol Mári.
dotknúť sa problémov. Nemáme strach sa dotknúť problémov. Viete, niektorí ľudia majú zo všetkého strach. Boja sa dotknúť truhly, boja sa dotknúť mŕtvého. A dokonca niektorí boja sa ísť ešte aj na pohreb. Bol jeden prípad, išiel jeden človek, pršalo, začalo pršať a stopár ho stopoval. Išiel na nákladiaku, zastavil, hovorí, tu v kabíne nemám miesto, vyjdi hore na korbu. A ak sa nebojíš, a hovorí, čo by som sa ja mal báť, vyšiel hore na korbu a na tú korbu vzadu a tam plno truhlí. Viete, čo je truhla? Do čoho dávajú mŕtvého? Hovorí, no, dobre hovoril, či sa nebojím, ale videl, že sú to nové truhle, tak a ešte aj pršalo, tak hovorí, čo ja tu budem moknúť? Čistá truhla, nová truhla. Otvoril to, ľahol si do toho. Ide tento šofér ďalej a teraz takí hudobníci, Dežo s basou, proste iní s húslami tam a zase stavajú. A hovorí, tento im zastal, hovorí, ak chcete, zoberem vás, ale už mám tam jedného hore. No a oni tam vyšli, a keď vyšli tie, videli tie truhly, no to bola hrúza. Proste oni, v nich taký strach bol. A naraz tomu človeku, ktorý tam ležal a ukrýval sa pred tým dažďom, už bolo dlho, tak zodvihol tú pokrievku a vysunul ruku. No a títo, keď to videli, poskákali aj z basov dole z nákladiaku. Báli sa dotknúť. Pán Ježiš sa nebál dotknúť problémov. On sa nebál dotknúť, ty sa bojíš problémov iných. A ja som, keď som išiel do kazateľskej služby, do evangelizačnej služby, tak ja som sa bál toho, že ak sa, nedaj Bože, že sa niekto obráti, keď ja kážem. Čo ja s ním budem robiť? Rozumiete? A Pán Boh mi hneď na prvej evangelizácii urobil napriek. 8 ľudí sa odovzdalo Pánu. A hneď prvý človek, ktorý prišiel, hovorí, brat Alexander, ja neviem, čo je so mnou, ale ty si Boží muž, ty to iste budeš vedieť. A hovorím, Páne Bože, no práve toto som nechcel. Ale potom mi Pán povedal, doteraz si rozprával ty, teraz nechaj rozprávať jeho. A teraz začal on hovoriť a naraz som videl a začal som si zbierať kamienky takej mozaiky. A videl som, kde on pána zarmucoval, kde zarmucoval svoje okolie, čo hovorí o tom Božie slovo. A naraz som mu začal na to reagovať. A to svetlo Božieho slova ho osvietilo, oslobodilo. Vyhlásil som mu slobodu od toho jeho trápenia. A naraz ma naučil Pán, ako sa mám dotýkať. A nie je jedno, ako sa dotýkame már, ako sa dotýkame problémov iných ľudí. My sa musíme dotýkať tak, že v tom je autorita Božia. My sa nesmieme báť. Nech čokoľvek sa deje. A keď vidíme, že to sú veci nad naše sily, aj vtedy sa vierou dotýkame. Aj vtedy, tak ako Pán Ježiš Kristus, dotkneme sa problémov. A čo bolo to ďalšie? Bolo slovo autority. Mládenče, tebe hovorím, staň. Viete, keby sme uvideli ľudí, keby sme mali súcit a vedeli by sme s nimi plakať, keby sme s nimi trávili hoci koľko času a keby sme sa nebáli dotknúť akýchkoľvek ich problémov, ale ak nemáme slovo autority v mene Ježiša Krista, tak jednoducho ten mŕtvy nestane. Tam sa neudeje zázrak. Toto je veľké tajomstvo, čo vám hovorím. Ak chcete, aby Boh konal vo vašom živote, musíte ten pohľad mať, že uvidíte, musíte mať ten súcit, že zaplačete spolu s ním, máte slovo povzbudenia, máte ten čas, ktorý trávite, ale tu je potrebné to slovo, o ktorom hovorí Božie slovo, že a Boh mu dal meno nad každé meno, aby sa v mene Ježiša Krista sklonilo koleno každej bytosti, po nebeských, pozemských i podzemských, a aby každý jazyk vyznal, že Ježiš Kristus je Pánom na slávu Boha a Otca. Amen. Toto je tá autorita. Teda ak my vidíme tie problémy a dotýkame sa veci,
je potrebný ten ďalší krok, slovo autority. Mládenče, tebe hovorím, staň. A čo sa stalo? Mládenec posadil sa a Pán Ježiš ho oddal jeho matke. Všetci sa radovali, všetci boli nadšení, všetci chválili Boha, lebo videli, že Boh sa oslávil. A takto je to aj s nami, bratia a sestry. Aj my vidíme tie skutky Božie v našom živote. A ja to, čo robím, viete, veľa je tej služby. To je proste celá Európa, už sa otvára celý svet. Všade mám pozvanie, ešte do nejakého času som hovoril, že 4 roky mám dopredu pozvania do celého sveta, ale už teraz hovorím, pokiaľ žijem, už som obsadený. To je tak. Jednoducho, tam, kde Boh koná, tam, kde my veríme v autoritu mena Ježiš, tam, kde skutočne žijeme z tohoto a ideme za Pánom Ježišom a nasledujeme ho a nechceme byť my veľké osobnosti, alebo my nejakí zvláštni ľudia, nejakí zvláštni exemplári, ale chceme, aby Ježiš Kristus bol viditeľný v našom živote, v našom jednaní, v našom konaní, tak sa musíme dívať na neho a musíme v jeho šlapajách ich. A keď Ježiš stojí, stojíme my. Keď Ježiš plače nad tým problémom, plačeme aj my. Keď Ježiš Kristus sa dotýka problému, dotýkame sa aj my. Keď Ježiš Kristus porúča slovom, tak poručíme aj my. Na koho milujeme, na toho sa podobáme. Za kým ideme, taký je náš život. A teraz ten plačúci zástup si utiera slzy. Utrel si slzy a začal sa radovať. Lebo namiesto smrti je tu život. Obrátili sa. Otočil sa. Celý zástup sa otočil. A išli za Ježišom. A ten smutný zástup sa premenil na radujúci sa zástup. Možno, že tam boli takí nejakí tvrdohlaví, ktorí povedali, ja som sa vybral na cmiter, tak ja idem na cmiter. Ale aj dnes sa nájdu takí tvrdohlaví. Ale ja tak viem, že celý ten zástup sa radoval. Celý ten zástup oslavoval Boha. Aj ty poď, nasleduj Pána Ježiša a oslavuj ho celým srdcom. Amen. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Ďakujem, Pane Ježišu Kriste, že to tvoje slovo zaznieva v moci tvojej lásky. Tá moc to nie je ľudský produkt, ale moc tvojej príťažlivosti, lebo ty si láska. A ak sme pochopili tvoju moc, Pane, tak v nás prebýva tá tvoja láska, ktorá nás tiahne a tiahne do Ježišovej prítomnosti. O, pokorne prosím, aby si požehnal každé jedno srdce, aby sme neboli slepí, aby sme neboli egocentrickí, aby sme neboli ako ten zemiak, ktorému je dobre v tej domácej zemi, ale aby sme boli tí, ktorí sme prijali to ušlachtilé, to nebeské, čo nie je z tejto zeme, aby sme ním žili na česť a slávu tvoju a na slávu a na radosť nás všetkých. Aleluja. Amen. Ďakujem, že ste boli tak pozorní poslucháči. Odovzdávam sa. Stále býš, nechci sám už být, chci s tebou zůstat, stůj, co stůj, a slyš.
slyšet, že jsem přítel tvůj. Cestu svou tobě vstříc si jít. Jsi vším, co mám, jsi vším, co žít mi dává, jsi vším, co mám. Veď mě stále blíž, nechci sám už být, chci s tebou zůstat, stůj, co stůj, a slyšet, že jsem přítel tvůj. Zjev mi cestu svou, tobě stříc chci jít. Jsi vším, co mám, jsi vším, co žít mi dává, jsi vším, co mám. Vést další bod programu, a to je Večeře Páně. Já bych prosil bratry, kteří jsou určeni z jednotlivých sborů, aby mě pomohli při Večeři Páně, aby přišli dopředu. Tak mě napadlo, když Samuel vzpomínal, že tady před lety se křesťané scházeli ve Zlíně, sjížděli se z okolí, bylo jich až 5 000 lidí, tak kolik asi muselo být bratří, když potom měli spolu i Večeři Páně, pokud měli, tak bych chtěl být tak trošku prorocký, aby Pán Bůh dal, aby se i ty řady bratří, kteří slouží, rozmnožili, a s nimi i lidi, kteří budou spaseni ve Zlíně. Modlíme se všichni ve všech církvích, já to vím, za spasení lidí ve Zlíně, a i bratr Barkocí, který včera mluvil takové vlastně prorocké slovo, které má pro střední Evropu, pro Slovensko, pro náš národ, pro okolní, že Pán Bůh ještě dá, jestli tak můžu říct to slovo, probuzení. Amen tomu. Můžeme povstat, já budu číst z Božího slova. Když jedli, vzal chléb, požehnal, lámal a dával jim se slovy. Vezměte, toto jest mé tělo.
Pak vzal kalich, vzdal díky, podali mu se a pili z něho všichni. A řekl jim, toto jest má krev, která spečeťuje smlouvu a prolévá se za mnohé. Pane Ježíši Kriste, my ti děkujeme, pane, za tento chléb, pane, a požehnej si ho. Tento chléb, pane, tvé tělo, které se za nás vydalo. Děkujeme ti, pane, za ten kalich, pane, který spečuje tvoji smlouvu. Skrze tvoji krev, pane, jsou nám odpuštěny naše hříchy. A my jsme za to vděční, pane. Ať je tvé jméno vyvýšeno, pane, oslaveno na věky. Amen. Můžeme se posadit? A zbývá jenom ještě jednou poděkovat oběma bratřím, kteří s námi byli, nejenom dnes, ale už od pátku. Moc jsem vděčný za to boží služebníky, věřím, že vy také, za to, že se rozdali právě nám v těchto dnech. Přejeme jim boží ochranu na cestě domů, přejeme jim milost božího zmocnění a požehnání v těch nejbližších dnech. Budou sloužit příští víkend v Opavě. Můžete na ně myslet ve svých modlitbách. Všechny, kdo tam budou. Připomínám, že pro všechny z vás je připraveno občerstvení. Byl jsem informován o tom, že je toho dostatek, se nemusíte bát, že by na vás nevyšlo, nebo si dávat přednost. Všichni se najedí, prosím, zůstaňte ke vzájemnému obecenství. A dovolte mi už jenom závěru přečíst modlitbu apoštola Jana, tak jak je zapsána ve Zjevení v první kapitole. Milost vám a pokoj od toho, který jest a který byl a který přichází, i od sedmi duchů před jeho trůnem a od Ježíše Krista, věrného svědka, prvorozeného z mrtvých a vládce králů země. Jemu, jenž nás miluje a svou krví nás zprostil hříchů a učinil nás královským kněžstvem Boha svého Otce, jemu sláva i moc na věky. Amen.